Já jsem lékař, jsem lékař anesteziologie a intenzivní péče. Já během toho svého povídání vysvětlím přesně, co ty termíny znamenají a jak se tím dá živit. Ale na začátek jsem chtěl poděkovat organizátorům, že mě pozvali, že můžu mluvit na téma, které mám rád, že můžu mluvit o práci, kterou mám rád, dokonce mám občas obavy, že až zjistí v práci, že to mám ráda, že to dělám s chutí a s nadšením, že mi budou platit méně nebo vůbec ne, aby na tom ten stát trošku taky něco vydělal. Začnu mluvit o sobě, za prvé lidi rádi mluví o sobě, za druhé je to takový jako snadný začátek. Já jsem v 6 letech pochopil, že chci být lékařem, a od té doby to vlastně vím celou tu dobu, takže dělám to, co jsem dělat chtěl celý život a myslím si, že jestli existuje nějaké předurčení, tak jsem to pochopil a nějakým způsobem jsem do toho zapadl. Čili jsem to věděl celý život od malička. Na konci gymnázia nastal trošku problém, jak to realizovat, protože za totáče museli vlastně všichni být nějak kamarádi ze stranou komunistickou, kdo chtěli dále studovat, což naše rodina tak úplně nebyla, takže si mě zavolala třídní učitelka na gymnáziu v posledním ročníku a řekla mi: Bobe, víš, já tě mám ráda, ty jsi chytrej kluk, ale na tu medicínu se nehlas, protože podívej se třeba na Vaška, což byl předseda SSM, ani Vaška loni nevzali na tu medicínu a to je prostě jako někdo v té hierarchii komunistické. No ale já jsem se stejně přihlásil a nakonec jsem byl jediný vlastně z celého gymnázia ze všech 7 lidí, kteří se tam hlásili, který se dostal, takže nejenom si myslím o té době, že existuje takové nějaké určení toho člověka, ale že ten osud mu i tu cestičku nějakým způsobem připraví, aby dělal to, co dělat má, nevím, jestli pro vaše kreativní činnosti je to nějaké povzbuzení nebo není, naopak, ale prostě tak to u mě bylo. Když jsem studoval, narazil jsem na další problém a ten problém byl, co vlastně mám dělat za specializaci, protože, jak říká jeden bonmot, ta medicína se dělí na 2 velké obory zhruba, velmi zjednodušeně, to jsou obory interní a obory chirurgické, prostě obory, které se léčí tabletama a nemoci, které se léčí chirurgickým zásahem. A ten bonmot říká, že internisté vědí všecko a nevyléčí nic. A chirurg neví nic a vyléčí všecko z těch svých svěřených chorob. A jak já jsem postupně studoval, tak jsem eliminoval ty obory, které jsem dělat chtěl, protože to mělo nějaké prostě, mi to nesedlo. Například, když jsem dělal gynekologii, a byli jsme na ambulanci a dělali jsme tam prohlídky preventivní 100 babiček za den na ambulanci, tak jsem pochopil, že jsou oblasti, o kterých potřebuji mít své sny a iluze a že tohle fakt bych dělat nemohl. Takže gynekologii jsem vyloučil a chirurgie mě bavila, ale bylo to takové jako prostředí značně kompetitivní, prostředí těch alfa samců, děkuju. Chirurg prostě je dobrý chirurg, když operuje. Když si vezmete, že pečete koláč, tak si otevřete prostě na mobilu nebo v knížce, si koupíte od Vaňka kuchařku, pečete prostě, vezmete 200 gramů másla a cukr a mouku a smícháte to, nalijete, dáte, pečete určitou dobu, tak stejně tak probíhají operace. Prostě od prvního řezu tam jsou přesné kroky, které děláte. A když to zmastíte, popletete to pořadí, nebo uděláte něco, co není v tom pořadí, tak to prostě nedopadne dobře. Ale ten chirurg má tu nevýhodu, že
nemůže během té operace mít ten návod před sebou, že nemůže číst, tak jak to čteme my, když něco pečeme nebo vaříme z toho návodu. Si to prostě musí pamatovat, musí to naučit z paměti. A čím častěji tu operaci dělá, tím je si jistější a přesnější. Ale je to prostě pořád ta samá věc. Aby tu operaci dělal častěji, proto to říkám, musí tu operaci vůbec dělat. Či o ty operace je kompetice, o to souboj a vyhrávají samozřejmě ti, kteří jsou nějakým způsobem víc bezohlední a víc nějak sobečtí, čili ten, kdo se dostává na špici v té chirurgii, je prostě hajzl. Či mně se tohleto prostředí moc nelíbilo. Pak jsem byl na interně, na těch interních oborech, a tam je to do značné míry depresivní v tom, že vlastně ten člověk, který se tam dostává, už má nějakým způsobem svoje odžito. Už většina těch lidí, většina těch pacientů prostě má následky toho života, který si sebou nese před předchozího. A vy nejste schopni to nějakým způsobem uzdravit. Můžete to jenom zpomalit, tu chorobu, nebo ji zastavit, ale nejste schopni uzdravit. Čili tam skutečně jako čas nehraje žádnou roli. Na té chirurgii je to aspoň rychlé, prostě přijde člověk se žlučníkem za 2 dny, nebo teďka i v rámci denní chirurgie jde ten samý den domů. Ale na chirurgii leží a jeden den se dělá vyšetření tohle, druhý den tamto, třetí den tamto, pak se týden čeká, výsledky se zopakují a nic se v zásadě neděje. Čili já jsem pochopil, že hledám něco, co je mezi tím něco, co je akční, když to zjednoduším hodně, vede to k rychlým výsledkům a současně vyžaduje vlastně hlubokou znalost, hluboké studium, protože prostě jsem chtěl vědět nejenom jak, ale chtěl jsem vědět taky proč. Proč dělám nějaké léčebné výkony, prostě jak ta choroba vzniká, co je příčinou té nemoci na úrovni molekulární, na úrovni buněčné, na úrovni orgánové, proč ty léky, které dávám, vlastně dávám. Což třeba chirurgy vůbec netrápí tady tohleto. Jo. A když jsem byl po čtvrtém ročníku na medicíně, tak jsem šel dělat sesterskou praxi, to znamená, že jsem vynášel mísy, utíral zadky, převlékal postele, strkal vozíky, taková ta běžná věc. A dělal jsem tu praxi na oddělení, které se jmenuje ARO, rezuscitační oddělení. A tam jsem pochopil, že vlastně ta intenzivní péče je přesně to, co bych měl v životě dělat. Že je to akční, že je tam spousta invazivních výkonů, které se na pacientovi páchají. A současně, abych ty pacienty mohl vyléčit, tak to musím rozumět, abych věděl, co mám dělat. V té době, nebo pořád vlastně ještě, anesteziologie a rezuscitace byl jeden obor. Je to na první pohled trošku nelogické. Vzniklo to historickým vývojem. Anesteziologie, od slova anesthesikos, znamená znecitlivění, necitlivost. To znamená, je to metoda, kdy postupy léčebné, které používáme proto, aby člověk přežil operaci, aby ho to nebolelo, jednoduše řečeno, aby to mohlo přečkat. A rezuscitace je vlastně od slova oživování, vlastně udržování při životě. Jako třetí věc, která k tomu oboru ještě patřila, byla rychlá záchranná služba za totáče, čili já jsem měsíc strávil na anestezii, to znamená, chodil jsem po operačních sálech a pro jednotlivé chirurgické obory jsem dával anestezie, pak jsem byl měsíc na intenzivní péči, měsíc jsem jezdil na záchrance. Čtvrtá věc, která patří ještě do téhle odbornosti, je léčba chronické bolesti. Během operací je to akutní bolest, která vzniká, ale patří k nám také ještě chronická bolest do naší odbornosti. To jsou léčení lidí, kteří mají bolest, která je neléčitelná, v podstatě se jenom tlumí a umožňuje důstojné přežití. Mě samozřejmě na tom nejvíc bavila ta intenzivní péče,
ale to všecko ostatní bylo dobré, protože anesteziolog se pohybuje po celé nemocnici, zná každého v té nemocnici, ví o každém člověku prostě v rámci své nemocnice a třeba pražských nemocnic, když je člověk z Prahy, tak ví každý, jak který chirurg operuje, jak je dobrý, v čem je dobrý, co umí, znáte každého prostě, je to taková úžasná sociální síť, to je jako takový námořník, který zajíždí a vyjíždí z toho pracoviště a když vás se tam štve, tak víte, že za týden budete jinde. A má to řadu velice zajímavých filozofických konsekvencí pro život. Nicméně je to práce, kterou uděláte, je to řemeslo, prostě začnete třeba v 7 ráno, skončíte ve 4 odpoledne, v Čechách, v Anglii začnete v 9, skončíte v 6, to je jedno. Pustíte to z hlavy, je to za váma. Když děláte intenzivní péči, tak tam se vlastně o toho pacienta staráte od A do Z. Do intenzivní péče patří všichni pacienti ze všech oborů, které existují v medicíně. Počínajíc pediatrií, dětskýma onemocněníma a končíc třeba hematologií, hematoonkologií. Všechny ty nejtěžší pacienti, když jsou ve fázi, kdy jim selhávají životně důležité funkce, skončí na intenzivní péči. Čili vy jako intenzivista musíte umět ze všech oborů všechno to nejtěžší. Když umíte to nejtěžší a musíte to umět tak, že tomu jako rozumíte, proč to vzniká od té skutečně úrovně molekulární. Čili to vyžaduje hodně studia, hodně znalostí, ale zase setkáváte se se všemi těmi obory a máte v tom jako celou tu medicínu. Není to jako výsek. Když bych uvedl třeba příklad, čím se liší tato odbornost, ta intenzivní péče od ostatních oborů, tak třeba co mají chirurgie a interna společné, je to, že chtějí diagnózu. Chtějí vědět, co tomu pacientovi je. Jako chirurg chce vědět, jestli je to žlučník, nebo jestli je to slepé střevo, nebo jestli má perforovaný divertikl, nebo jestli má nádor v bronchu na plících třeba. Ale internista, ten zase chce vědět, jestli je to Hodgkinův lymfom, nebo jestli je to pankreatitida, nebo něco podobného prostě interního. Ale my, intenzivisté, nás to v zásadě moc nezajímá. Ne určitě v prvním plánu. My chceme, ono to zní směšně na první pohled, ale to, co máme společného s tou anesteziologií, je, že my chceme, aby ten pacient přežil. Náš první zájem je, aby ten pacient přežil. Obecně v civilizovaných zemích jsou 3 úrovně léčebné péče. Říká se tomu level anglicky, takže ten level 0 nebo level 1, podle toho, jak se to v které zemi říká, je to, že ten člověk je nějakým způsobem nemocný, ale všechny důležité životní funkce mu fungují. Dechá spontánně, srdce nepotřebuje žádnou podporu, je přivědomý, ledviny pracují, játra pracují, nic se neděje, prostě má zlomenou nohu, zlomil si na skateboardu nohu, nebo si na kolečkových brusích zlomil ruku, nebo má ten v operaci žlučníku, nebo má hemeroidy, nebo něco takového, přijde do nemocnice, tato choroba se mu odstraní a jde zase domů. Všecko probíhá prostě na té level 1. Druhá situace, druhý úroveň péče, který už patří do intenzivní péče, je, že mu selhává jeden orgánový systém. To znamená, že třeba špatně dýchá, nebo má nízký tlak, nebo mu nefungují ledviny. Je to selhání jednoho orgánu, je to level 2 péče. Angličané tomu říkají high dependency. To znamená, že je závislý na podpoře jednoho orgánu. Náš typický pacient intenzivní péče, tomu selhávají 2 a více orgánů. Někdy všechny orgány. Není to jako výjimečné a my je musíme nějakým způsobem nahradit, abychom toho člověka udrželi při životě. Čili pro mě není důležité, jestli ten pacient přišel, protože mu těžce selhávají ledviny, nebo má oboustranný zápal plic, nebo něco takového. Já napřed se snažím o to, aby ten pacient přežil ten začáteční stav
a teprve potom pátrám po diagnoze a používám k tomu potom ty chirurgy nebo ty internisty, ale ti nejtěžší pacienti patří nám. Uvedu příklad. V roce 1998 jsme v nemocnici na Vinohradech otevřeli první traumacentrum v České republice. Bylo to tehdy největší traumacentrum, protože jsme byli jediné, bylo největší a měli jsme spádovou oblast asi 2 miliony pacientů, to znamená celou Prahu plus střední Čechy. Do té doby péče o lidi, kteří měli těžký úraz, spočívala v tom, že ten těžký úraz patřil chirurgům. Stala se nehoda na dálnici, bouračka, vystříhali z auta nějakého nešťastníka, naložili ho do sanitky, do záchranky, sirénou nebo helikopterou, mazali do nemocnice, v nemocnici ho přivezli toho pacienta na chirurgickou ambulanci. Na chirurgické ambulanci slouží vždycky nejmladší chirurg, protože je to neuvěřitelná pruda, který vyšel ven, podíval se na pacienta, vešel dovnitř, napsal, co chce za rentgeny, a zavolali saniťáka, který vzal ten vozík s pacientem, vzal ty žádanky, jel s ním na rentgeny. Na jednom rentgenu udělali jeden rentgen plic, na druhém udělali rentgen končetin, na třetím udělali něco jiného, třeba páteř. Čekalo se na snímky, když se ty snímky povedly, tak to bylo fajn, když se nepovedly, tak se zopakovali, pak se ty snímky vzali, pacient s vozíkem se dostrkal do čekárny, snímky se dali chirurgovi dovnitř, ten si je dal do prohlížeče, zavolal staršího chirurga a řekli si, ty vole, Franto, vidíš to, to je přece strašný. Žije ten člověk vůbec? A v téhle fázi se začali zajímat, jestli ten člověk žije, když viděli, jaký je to masakr prostě třeba s těma kostma, hrudníkem. My jsme se rozhodli, že takhle prostě dál nejde a že napřed musíme zajistit tu funkčnost toho člověka. A převzali jsme tu péči o ty polytraumatizované pacienty. Ta úmrtnost v té době u těchto těžce zraněných dosahovala 70%. 70% těchto pacientů zemřel. Jsme to převzali po určitých bojích mezi odbornými společnostmi. Já sám jsem strávil hodiny diskuzema s chirurgama a ortopedama, kdy mi říkali, Bobe, tak jako, a co, jako, ty chceš, to je to traumatologie, jak chceš rovnat ty jako anesteziolog kosti? Jo? Co ty s tím máš co dočinění s kostma? Jo? A bylo to těžké to poměrně vysvětlit. Nicméně přes noc, když jsme otevřeli to nové traumacentrum, ta úmrtnost spadla na 20%. O 50% sklesla úmrtnost u těžce zraněných jenom proto, že se napřed nedělala diagnoza, ale zajišťoval se život. Čili ti polytraumatizovaní pacienti byl obrovský úspěch, od té doby se otevřela spousta traumacenter. A ta péče je teďka zhruba na takové úrovni, jako je světová a jaká má podle mého názoru být. Abychom zajistili život těch lidí, tak to nejsme schopni udělat samozřejmě své pomocí a svýma rukama a znalostma. Potřebujeme k tomu spoustu techniky. Čili náš obor je nesmírně technický, což vyžaduje taky, aby člověk k tomu měl nějaký vztah k té technice, kdy na každý ten orgán v podstatě máme jinou techniku, kterou ho zachraňujeme. Když jsem začínal jako mladý lékař, tak jsme měli vlastně mohli nahradit jenom jeden jediný orgán a to byly plíce pomocí umělé plíce ventilátoru. Tehdy to byly ventilátory třetí generace, které v podstatě jenom nějakým způsobem toho člověka nafukovaly a vyfukovaly. Teď už máme ventilátory, které jsou plné elektroniky, kdy se všechny ty parametry, které jsou důležité pro zachování toho orgánu, testují a automaticky se to nastavuje podle stavu pacienta, čili je to mnohem šetrnější. Druhý častý orgán, který selhává, je samozřejmě srdce a oběh, všechny šokové stavy. Dřív jsme to mohli podporovat jenom léky, teďka máme extrakorporální oxygenátor, což je mašinka, kdy vlastně z krku vyvedeme pomocí silné trubice krev mimo tělo.
ta mašinka je celkem malá, to je takový malinký stoleček, tam se to okysličí a vrátí se to zase femorální žilou zpátky, když nahrazujeme jenom selhávající plíce, nebo se to vrátí do aorty, když nahrazujeme i srdce, či jsme schopni nahradit plíce a srdce. Třetí mašina, kterou běžně používáme, je umělá ledvina, kdy se vlastně zase krev vyvede z těla, vyčistí se v přístroji a vrátí se zpátky. Ideální a hitem současnosti v našem oboru je mašina, která umí tohle všecko. To znamená, že my vyvedeme veškerou krev z těla pacienta, okysličíme ji, vyčistíme ji na filtru, na dialýze. Do té dialýzy zapojíme ještě kapsly, která čistí krev i jako místo jater, že selhání jater. A zase ji vrátíme třeba zpátky do aorty a tím nahradíme srdce. A takhle jsme schopni toho člověka udržovat při životě relativně dlouhou dobu. Výhoda a nevýhoda léčení lidí je v tom, že to je systém biologický, že to není systém mechanický. To znamená, že když uděláte v mechanickém systému třeba v trubce díru, tak ta díra se sama nezahojí v potrubí. Musí přijít instalatér a musí nějakým způsobem zaletovat nebo vyměnit trubku. U člověka se ta díra má šanci zahojit, když má všechny optimální podmínky. Případně, když resekujete třeba střevo, tak to střevo sroste. Ale někdy nesroste. Aby srostlo, my musíme vytvořit naprosto optimální skleníkové podmínky pro toho člověka, aby měl všechno, co potřebuje. Čili v zásadě my od toho člověka na intenzivní péči se staráme o všechno. Počínají smytím vlasů, stříhání nechtu, správnou výživou, dostatkem kyslíku, dostatkem všech živin, dostatkem všeho tělesné teploty, správného vylučování moče. Všechno, na co si vzpomenete, o to se všechno staráme. Aby se to mohlo ten skleníček, to optimum dosáhnout, je potřeba na to určitý personál. To znamená, že na jednoho pacienta v té intenzivní péči musí být jedna sestra. Ty jsou nesmírně důležité. A ideální je, když jsou to vysokoškoláci. Protože musí ovládat tu techniku. Každá ta technika je od jiného výrobce. Každá ta technika má jinou logiku. Jiné logiky pump, jiné logiky dávkovačů, jiné logiky ventilátoru, postele, prostě masážních matrací, všechno, co si vzpomenete, všechno to nějak jako funguje, ale každý to programoval nebo dělal někdo jiný, takže je v tom jako poměrně maglajs. A řekl bych, že jedinci slabšího ducha to prostě už vzdávají v této fázi jenom kvůli té technice. Druhá věc je, že vlastně ta sestra od toho člověka se musí o všechno starat. Samozřejmě všechno má své alarmy, neustále všechno alarmuje. Člověk si musí s těmi alarmy poradit a musí ty situace řešit. Na jednoho lékaře připadá optimálně na intenzivní péči dva pacienty. Vy musíte toho pacienta vlastně každý den projet od zhora dolů po všech těchto detailech, nesmíte nic opominout, protože každá chybička nějakým způsobem se vymstí. Ve skutečnosti je to samozřejmě víc těch pacientů než dva, které by byly optimální. Když jste na vrcholu sil, umíte ten obor a jste ještě jako relativně mladý, tak třeba 45 letej, tak já jsem byl schopný maximálně zvládat ke 20 pacientům za den. Ale bylo to prostě už hodně velký záhul. Teďka, už jak jsem starší a snadněji unavnej, tak dělám tak 10-12 pacientů jako maximum. Samozřejmě to svádí člověka jako všechno, že člověk je v podstatě lenoch, aby si to zjednodušil, a proto děláme ještě to, že ty pacienty prohazujeme, že no, každý ten lékař na té intenzivní péči dělá toho pacienta třeba jenom dva dny a pak si je prohodíme, aby přišel pár nových očí a viděl toho pacienta novýma očima a něco nepřehlédl. Prostě říkám si, tak třeba v plíce jsem poslouchal včera, tak je dneska nebudu poslouchat a prostě zjednoduší si to v rámci toho, že toho má hodně. A takže přihazujeme si ty pacienty a tak se neustále udržíme v chodu. Další věc, která k tomu patří, je, že vlastně všechny ty obory, které
my zastřešujeme, což je vlastně celá medicína, ti nejtěžší pacienti, takže se nějakým způsobem vyvíjejí, pořád přicházejí nové léky, přicházejí nové léčebné postupy, nové invazivní postupy, třeba v kardiologii nebo invazivní radiologie je tím úplně posedlá, aby měli nové a nové věci. Tak my musíme neustále s nimi držet krok a musíme se neustále všechny ty obory medicíny učit průběžně, čili my se pořád učíme a pořád nějakým způsobem teda pracujeme. Což má svoje velké výhody a svoje velké nevýhody. Velká výhoda tady toho je, že vás to udržuje v kritické myšlení. Že jako pořád přemýšlíte, pořád zvažujete, jste obklopeni tak zhruba stejně chytrými lidmi, jste v takové bublině, v takovém kolektivu prostě zhruba stejně chytrých lidí se zhruba stejným zaměřením a je těžké vám prostě podstrčit nějaké pitomosti. Je těžké vám prostě lhát, protože jsme schopni jako nemoc, je to velice konzervativní obor, navzdory tomu, jak prudce a moderně se rozvíjí. Chrání vás to před demencí, chrání vás to před blbostí, dává vám to smysl života. Když já potkám na setkání Gimplu svoje spolužáky z gymnázia, bavíme se, spousta z nich říká, jako, co má smysl, jaký smysl má život, jako, proč to celé je, jako, k čemu to je. A takovou otázku si prostě lékař intenzivní péče nikdy nepoloží, k čemu to je ten smysl. Máme před očima furt denně, prostě tohle nás netrápí. Co lékaře intenzivní péče trápí, je to, že tím, jak je ty požadavky, jak jsou vysoké, takže při životních těžkostech nebo při nějakých průšvizích dochází, nebo špatné psychohygieně, dochází k tomu, že lékaři rychle vyhoří, strašně rychle vyhoří, že ten věk, kdy vyhoříme my, je tak někdy právě na tom vrcholu našich sil, kolem 45. roku a pak je to nějakým způsobem dost složité tady v tomhletom tempu a tady v té intenzitě pokračovat, čili řada z nás odchází dělat nějaké obvoďáky, dodělá si prostě atestaci z nějakého jiného oboru, což tím, jak jsme vlastně pořád ve styku se vším, tak to není složité a nebo se z nás prostě stanou odpadlíci, že jsou jenom na té anestezii, nebudou dělat chronickou bolest, něco, co je takové jako méně náročné. Další věc, že navzdory všem těmto možnostem, které má moderní medicína a znalostem, které máme, je pořád ještě relativně vysoká úmrtnost na jednotkách intenzivní péče, nebo u nás se tomu říká resuscitace. Ta úmrtnost se pohybuje v průměru kolem 19%. Dá se říct, že každý pátý pacient zemře. Je to věc, samozřejmě smrt, která patří k životu, ale jsou lidé, kteří to špatně nesou, kteří na to nejsou připraveni, jak mezi sestrami, tak mezi lékaři. Speciálně třeba lékařky, jak jsme vlastně hrozně feminizovaný obor medicína, tak teď byly přijímačky na třetí lékařskou fakultu, tam skutečně se hlásilo asi 600 lidí a z těch 600 lidí bylo asi 560 žen a 40 mužů a těch 40 mužů byli všichni Slováci. Takže se nikdo nehlásí, že já mám taky tři syny a medicínu nešel dělat nikdo z nich. Takže, čili jako spousta lidí to umírání těch pacientů nese poměrně špatně. Jsou to lidé, kteří pochopitelně mají velmi významný důvod zemřít, ale je potřeba se s tím taky naučit nějakým způsobem pracovat. Chtěl jsem vás poprosit, jestli máte nějaké dotazy, tak je klidně na mě palte nebo zvedněte ruku, já přestanu a můžeme se o tom bavit, jenom abyste své otázky nezapomněli. Že teď nastává taková doba, kdy já začnu řešit věci, které jsou trošku diskutabilní. Teď jsem vás jenom tak poinformoval, o čem to zhruba je a teď budeme trochu filozofovat. Protože
Já za celých těch 35 let, co tuto práci dělám, jsem se nesetkal se dvěma věcma. Nesetkal jsem se nikdy s tím, že by někdo z těch lidí, kteří umírají, mi řekl, doktore, já mám toho dost, prostě nějakým způsobem to ukončete. Nestalo se mi prostě nikdy, že by mě pacient, a skutečně mýma rukama prošly stovky umírajících pacientů, mě požádal o eutanázii. Stalo se mi, že mě o tu eutanázii požádali příbuzní, tak zhruba jeden až dva příbuzní ročně mě požádají, abych toho jejich příbuzného zabil. Stane se mi, tak zhruba jednou za 6 neděl nebo za 2 měsíce, že mi personál řekne, abych toho nemocného pacienta nechal umřít zrychleně, než by bylo přirozené. Protože prostě není místo, není personál, my pochopitelně, jak nejsou sestry a nejsou peníze, zavírají se lůžka, máme lůžka, na tom lůžku leží pacient, který je prostě beznadějný, víme, že umře a teď prostě záchranky vozí mladé lidi se šancí, kteří by mohli přežít, kdyby se na to lůžko dostali, čili jsme pořád permanentně, každý den, celý rok pod tlakem, abychom měli lůžka, které nemáme. Je to pochopitelné, protože jeden den pobytu na rezuscitačním oddělení stojí 50 tisíc korun, což ještě je docela laciné tady v téhle zemi. Takže jsem pod tlakem, abych ty lidi prostě, abych tu eutanázii prováděl. Ale nikdy, nikdy skutečně se mi nestalo, že by o to požádal ten pacient. Teď se vede velká debata, už určitou dobu, určitě jste na ní narazili o tom, jestli eutanázii jako dovolit v téhle zemi nebo ji zavést, ale mě na té debatě vadí to, že vlastně oni, že každý má na to názor, ale má názor lidí, kteří o tom nic nevědí, kteří s tím nemají žádnou praxi. To je první věc. Druhá věc, ten důvod pro tu eutanázii, který se uvádí, je podle mě falešný, protože i lidé, kteří mají těžkou rakovinu, tak oni nechtějí jako umřít. Oni chtějí se vyléčit nebo případně být bez bolesti, žít. Oni si váží každého dne, který mají a nechtějí zemřít. Je to podle mě akce takových lidí, kterým se říká v té naší sociální bublině dobroserové, si myslí, že páchají nějaké dobro a nevědí, o čem mluví v podstatě. A za druhé, podle mě je to akce politiků v těch zemích, kde se eutanázie zavedla. To vychází tak, že přibližně na jednoho toho těžce nemocného, který by snad o to si požádalo tu eutanázii, připadá několik tisíc lidí, kteří tu eutanázii podstoupili, kteří žádné těžké onemocnění nemají. Jsou to lidé, kteří jsou duševně nemocní, kteří mají deprese nebo mají schizofrenii, Aspergerův syndrom, nebo teď se v Belgii uzákonilo, že může požádat o eutanázii ten, kdo je unaven životem. Zhruba 1000 lidí loni bylo v Holandsku zabito eutanázii s předpokladem, že prostě ti lidé předpokládali, že by ten člověk o tu eutanázii požádal. Či to už je prostě masové vraždění. To není nic jiného. Či třeba teďka jsem měl nedávno případ, kdy paní 92 let, asi v lednu nebo v únoru, jí bylo zima. A tak si dala nohy na topení. Prostě dala si je na radiátor, usnula a jak měla polineuropatii, necítila to, tak ten radiátor v zimě jako vytopili asi na 90 stupňů nebo 80 a jí se to propálilo až ke kosti. Přivezli k nám na popáleniny, na Vinohrady a chirurgové popáleniny usoudili, že v podstatě jediná její šance je amputace těch nohů. Ta paní měla dceru. Ta dcera tu svoji matku několikrát dala do domova důchodců, do léčebny dlouhodobě nemocných, protože se o ní nezvládala starat, měla ještě postiženou dceru, o kterou se starala, ale vždycky byla nespokojená s kvalitou péče v hospicu nebo v LDNC,
pohádala se tam, vzala si matku domů a měla jí doma. Či ona jí doma nechtěla, nějakého sociálního zařízení, protože se jí nelíbilo, jakým způsobem to tam vypadá. Ta za mnou přišla a řekla mi, pane doktore, vy musíte tu moji matku nechat umřít. No, co mi říkala, paní, no, jsem říkal, jako, a ona chce umřít. A chtěl jsem se jí zeptat, samozřejmě jsem zavolal psychologa, psychiatra, etika. Ta paní nechtěla umřít, ta paní chtěla žít a chtěla se uzdravit. Nesouhlasila s amputací nohou, chtěla chodit a chtěla se uzdravit, ale nebylo to možné. A ta dcera permanentně nás tlačila, prostě pro ní bylo řešením, že tu matku zabijeme a že tím se ten problém prostě nějakým způsobem vyřeší. Samozřejmě paní byla stará, nemohla chodit, měla ty nohy. No ale jak zabít, že? Tak já jsem říkal, tak když ji chcete zabít, tak vemte polštář a zaduste ji sama. A říkám, no, to jsi zbláznil, ne? To jí mám jako zavraždit. Já jsem říkal, no ale vy po mně chcete, ať já ji zavraždím. To je to samé prostě. No ale vy něco píchnete. Ale je to vražda. A já jsem nešel dělat medicínu, abych se stal vrahem. Já nejsem popravčiče, to já bojuju proti smrti. No ale ona stejně umře. Já si říkám, no tak umře, ale umře přirozeně. My jsme schopni jí dát léky od bolesti, my jí dáme výživu prostě a zabije jí nemoc. Budeme čekat, než zabije srdce. A co, jako, to je výsledek stejný. Je to stejný výsledek, ale je to jiné. Protože já nechci prostě nikoho zabíjet. Já nejsem vrah. Nešel jsem to dělat a nedělám to celý život, proto abych někoho prostě. Čili tolik jenom k eutanázii, kdybyste potom chtěli o tom ještě nějakým způsobem diskutovat. Druhá věc, kterou jsem nikdy neviděl v medicíně, taky se to poměrně dost často řeší, je efekt léčitelství. Spousta lidí posílá, když ti jejich příbuzní jsou v kritickém stavu a umírají, posílá léčitele. Ten léčitel, jakýkoliv, většinou shrnují špatnou energii a dobíjejí dobrou energii. Nemá to ani pozitivní, ani negativní efekt. Je to prostě nula. Asi vás to nepřekvapí, ale chtěl jsem, abyste to slyšeli. Prostě, jak my ty lidi všechno monitorujeme, všechno. Prostě srdeční rytmus, tlak, saturaci krve kyslíkem, všechno. Prostě nikdy jsem neviděl ani pozitivní, ale ani negativní efekt léčitele. Je to prostě nula. Což neznamená, že zázraky se v naší medicíně nedějí. Jsem sám překvapený, že se dějí a že skutečně lidé, o kterých jsem si myslel, že jsou nevylečitelně nemocní, že jsou ztraceni totálně, že se uzdraví. Zase uvedu jeden příklad, abych jenom tak neplácal. Mladý kluk, 17 roků, studoval tady v Praze jazykové gymnázium, výborné výsledky, jedničkář měl v podstatě před maturitou, stál na nástupu na ostrovku, na tramvaj, čekal na tramvaj, kolem měla dodávka a zrcátkem mu urazila půl hlavy, jak čekal na ostrov. Skutečně polovinu hlavy. Přivezli ho, žil, udělali jsme operaci, zastavili jsme krvácení, ale ta hlava poprostě chyběla, měl jenom polovičku mozku. Přesně, to chtěli opticky, polovinu hlavy, takhle prostě ta část hlavy mu chyběla. Pochopitelně byl v hlubokém bezvědomí. Čekali jsme, kdy zemře, že půl hlavy je fakt jako hodně. Je to potřeba. Chodila za ním maminka. Ta maminka tam chodila pořád, my jsme jí samozřejmě umožnili individuální režim, že u něj byla celý den, prostě kdy chtěla, přišla, nebo celou noc, jak chtěla. A starala se o něj, četla mu, mluvila na něj, čistila mu zuby, což normálně děláme taky my. On samozřejmě zůstával v hlubokém komatu, v hlubokém bezvědomí. Po čase se stabilizoval, už nepotřeboval intenzivní péči level 3. Dali jsme ho na jednotku level 2, to znamená na
česky se tomu říká ochryb, je to oddělení chronické intenzivní péče. To jsou pacienti, kteří většinou spontánně dýchají a jenom zůstávají třeba bez vědomí nebo potřebují dýchací přístroj. Prostě selhává jim jenom jeden orgán. V Česku tyhle ty jednotky máme, což je obrovská výhoda. V cizině jsou strašně málo, v Anglii nejsou vůbec. Hrozně to chybí a v tomhle tom jsme hodně, hodně dopředu před celým světem s těma ochrypama. Já jsem shodou okolností na tom ochrypu měl několik služeb, měsíčně jsem tam vzal, aby to mohlo fungovat, ta jednotka v Českém Brodě. Takže jsme tam toho chlapce dali, ta maminka za ním jezdila do Českého Brodu a takhle se mu věnovala. Za rok zhruba po tom úraze ten chlapec začal probírat trochu k vědomí, začal nějakým způsobem reagovat. Za 2 roky šel domů, normálně mluvil, za 3 roky si dodělal gimpl a byl zachráněný. Díky lásce matky a díky tomu, že to prostě nevzdala a že ho nenechala prostě umřít, nenechala ho v tom komatozním stavu. Časem jsem vypozoroval jakýsi systém v těch zázracích, zázraky nemají systém, tak jsem vypozoroval, že v tom jakýsi systém je. A ten zázrak se stane jenom tehdy, když někoho máte. Když někoho máte, my tomu říkáme, jako když se za vás někdo modlí. V této situaci toho, že se vám obrátí svět totálně na ruby, jeden den jste mladý, zdravý a druhý den jste strašně nemocný a umírající. Typicky je to mladý muž pod vlivem alkoholu na rychlém stroji. Tak když nikoho nemáte, tak to je zoufalství. Když nemáte nikoho, kdo by se prostě za vás, my říkáme, modlil, kdo by tam chodil a dělal upěnlivě, toužil prostě, aby se ta situace změnila. Těm lidem, kteří jsou sami z nějakého důvodu, což většinou nejsou žádní chudáci, jsou to lidi, kteří to prostě posrali, kde mohli, když mi dovolíte ten expresivní výraz, tak ti jsou potom nakonec sami. Sobci, kteří mysleli jenom na sebe, který životní styl dostal tam, kam je dostal, tak těm se zázraky nedějí. Ale když jsou ta rodina, ti blízcí, kteří tam chodí, tak tam jsem ty zázraky viděl, samozřejmě ne u každého a ne vždycky, ale viděl jsem je častěji, než bych si myslel, že je to možné, než bych odpovídal nějaké statistice. Moc krát děkujeme. Já myslím, že teďka asi je ta vhodná chvíle dát prostor pro nějaké dotazy. Nejdřív teda moc krát děkujeme, že jste přišel. Kdo by se chtěl jako první na něco zeptat? Dobrý den, děkuju. Mě by jenom zajímalo, jak jste mluvil o té psychohygieně, že je vlastně potřebná pro každého doktora. No, jak to děláte, jak často to děláte a co vlastně děláte? Je celá řada technik, které by si dělal. Mám třeba kamaráda, který byl můj student a teďka je vedoucím lékařem jednoho oddělení rezuscitace, který třeba hrál fotbal. Dokud hrál fotbal, tak byl úplně v pohodě. Pak mu odešla kolena, jako každému správnému sportovci, a od té doby vyhořel. Přestal hrát fotbal, tak vyhořel a je vyhořelej. Ten můj kamarád Michal. Já přemýšlím, co s ním mám dělat. Snažil jsem se to nějakým způsobem dostat do něčeho jiného, ale on není moc intelektuální, ho nebaví prostě intelektuální aktivity, ale sportem si zničil svoje zdraví, takže je to třeba těžké. Čili sport je jedna věc, dokud to jde. Já osobně mám, nebo doporučuje se meditace, doporučuje se yoga tady proti tomu vyhoření. Já sám dělám meditaci, to mě baví, je to úžasné si na chvíli sednout, jsou různé techniky meditace. Mně se to hrozně líbí třeba. Tak nějaký další dotaz? Keď jste vzpomínali tu eutanáziu, že aké jsou pro vás kritéria, kdy toho člověka necháte zomrieť, lebo jste taky, vlastně cítíme, že jste proti tomu. Já nejsem proti tomu, aby lidi umřeli. Všichni v okamžiku, když se narodíme, tak jsme v podstatě umřeli, je to jenom s jakýmsi časovým odkladem, stejně jako
umřu já, jako umřou moji synové, jako umře moje vnučka. Prostě jednou to přijde pro všechny, čili smrt je součástí života. Důležité je, aby ta smrt nebyla zbytečná, aby byla důstojná. To znamená, zbytečná smrt, když za váma přijde někdo, kdo má deprese a chce umřít, tak to je zbytečné, protože deprese to je jako cukrovka, rozumíte to? V mozku chybí jeden hormon. Při cukrovce vám chybí inzulin, při depresi vám chybí serotonin. Čili když se dodá serotonin, není deprese, není důvod chtít umřít. Čili se dodá serotonin nebo dopamin a je to zbytečné. Eutanázie strašně zneužívat. Už teď se jí v těch zemích, kde se prosadila, šíleným způsobem zneužívá, podle mě. A to je vedlejší. Čili, aby ta smrt nebyla zbytečná. Teď my víme, že ten člověk zemře. Zemře. Ale jde o to, aby zemřel bez bolesti, aby zemřel bez stresu, to znamená, aby byl dostatečně hydratován, aby neměl hlad, neměl žízeň, nebyla mu zima, neměl prostě bolestivé proleženiny a aby ideálně byl obklopen lidmi, které má rád. My tomu v Česku říkáme soucitná péče. V cizině se tomu říká palliative care, ale ono je to trošku jiný termín, takový širší, my tomu říkáme soucitná péče, čili my toho člověka, který zemře. Například nedávno jsem měl chlapce, který s kamarádem jel na čtyřkolce v lese krmit. Hodný kluk, prostě jeli krmit srnky, senem nebo něčím takovým. Vyjeli na čtyřkolce na silnici, vyjeli pod nákladní automobil, ten tu čtyřkolku převrátil, začala hořet, ten jeho kamarád zemřel. Tenhle ten kluk, kterému bylo 30 let, měl popáleniny na 95% povrchu těla a těžké poranění mozku, ale ještě žil. Bylo jasné, že je to zranění, které je neslučitelné se životem. Nicméně, my máme zásadu, že ať si o to myslíme, co chceme, takže každý člověk dostane nějaký čas, většinou 2 až 3 dny, plné péče, abychom měli 100% jistotu, že to prostě není léčitelné. Čili my všechny léčíme ze začátku. Kdyby se náhodou stal třeba ten zázrak, my máme tomu taková jako pootevřená dvířka. Oni, ti rodiče nebyli z Prahy, přijeli tam a my jsme jim tu situaci předestřeli. Matka, která pracovala ve zdravotnictví, věděla, že mluvíme pravdu, takže ta souhlasila s tím, že bychom ho po těch 2-3 dnech převedli do soucitné péče. Jeho bratr, starší o něco, se s tím nedokázal smířit, či ten byl proti tomu, požadoval se prostě intenzivního léčení, ale příbuzně o tom nerozhodují, to rozhodují jako lékaři nakonec, či my jsme zase svolali jako multioborové konzilium. Rodina si ještě vyžádala konzilium jako second opinion neurochirurga z ústřední vojenské nemocnice, který potvrdil, že ten mozek je skutečně jako zničený. My jsme jim poslali CTčka, snímky a tak. A dohodli jsme se, že toho chlapce prostě necháme zemřít, ale to neznamená, že ho jako vypneme od přístrojů a umře. Takhle to prostě není. My jsme jenom mu dali místo 100% kyslíku, třeba dýchá jako vzduch, přes té dýchací přístroj dostává tekutiny, je pořád udržovaný prostě pomocí opiátu v bezbolestném stavu a jenom se aktivně neléčí, když dostane nějakou infekci nebo mu klesne tlak, ten šok se neléčí a nechá se umřít. S tím, že ta matka tam byla s tím synem, se tam tak střídali nebo tam byli společně. My jsme jí zajistili dokonce i ubytování v nemocnici, což nebylo jednoduché. Nakonec jsme ji jako přijali jako pacienta na oční oddělení, že nebyli z Prahy a měli to 3 hodiny do Prahy, tak byla jakoby pacient na očním, aby s ním mohla bejt. A byla s ním a byla tam, když prostě takhle jako v klidu obklopen rodinou zemřel. Taková je smrt, se kterou já jsem osobně jako smířený, s takovou jsem jako srozuměný, tak si myslím, že by to mělo bejt a že je to věc, která patří k životu, aby ti příbuzní měli čas se rozloučit z toho šíleného šoku,
aby si ještě prostě řekli navzájem mezi sebou. Já bych se na to ještě nadvězala, lebo tak hovoríte velmi pěkně, že v případě, že je dostatok prostředků, to všechno můžeme spravit. Já si všímám okolo seba lékařů, kteří mají taky veľmi racionálny prístup, že už nechcem zachraňovať človeka nad istý počet rokov, lebo je málo lôžok, je málo medicíny, tí starí ľudia to vlastne vykupujú. Takže že asi systémovo tam nie je úplne dostatok prostriedkov, aby sme toto robili s každým, že aký máte vy vlastne na to názor a čo by sa muselo zmeniť. A tá druhá vec je, že tá európska populácia starne, že za chvíľu tu bude viac a viac starých ľudí, že či to nebude proste zase nejaká morálna otázka, že čo teda s nami, no. Hlavní etik naší třetí lékařské fakulty, Marek Orkovácha, možná znáte, tvrdí, že dokonce celá ta akce s eutanázií je proto, aby se starých osob, aby se zahubili a nezatěžovali sociální systém, že to žádný jiný smysl nemá, než to, aby prostě ten starý člověk přišel do nemocnice, podepsal papír, že v případě z nějakého prostě onemocnění si přeje eutanázii a pak prostě v příhodný okamžik se ta eutanázie udělá v podstatě bez jeho svolení, že takhle to prostě už běží třeba v některých těch zařízeních, které to dělají v Belgii speciálně. Populace stárne a prostředky nejsou nikdy. Já, když jsem první den nastoupil do nemocnice, šel jsem za ředitelem, tak ten ředitel mi říkal, a teď doktor Bakalář, teď si pamatujte, že musíte šetřit. Jo? Za celých 35 let jsem neslyšel jinou větu, než že musím šetřit. Pořád to slyším. Celých 35 let jsem neslyšel, a teď nemusíš šetřit. Jo? Teď je ta doba prostě, kdy může rozkvětat. Čili my navzdory systému musíme vytvářet ty podmínky, aby proti tomu systému, proti těm nedostatkům, proti tomu to tam bylo. Možná, že my jsme, jak jsme ten skleník, že my to máme trošku jinak, než třeba na té interně nebo na té chirurgii, kde prostě jeden lékař na 35 lůžek, dvě sestry na 35 lůžek, je tam velký obrat pacientů třeba na té chirurgii. U nás na chirurgii jsou třeba dvě jednotky intenzivní péče. Jedna je permanentně zavřená, protože nejsou sestry. Ne, protože by nebyly prostředky, a nejsou sestry, prostě nemá to kdo dělat. A přitom těch operací neubylo, těch přibývá každý rok a ta tíže těch pacientů je stejná nebo vyšší tím, jak ta populace stárne. Nicméně jsem přesvědčený o tom, že se to dělá dál a my to tak děláme, dokud můžeme a pokud můžeme, tak tady na to dáváme důraz, protože když my něco uděláme špatně, tak ten, kdo tím bude nejvíc trpět, jsme my zase. Já, když si to zjednoduším, pro mě je to maličkost prostě otočit knoflík, nechat pacienta zemřít. Nebo mu píchnout vysokou dávku nějakého opiátu, že stejně na opiátu. Jako legálně by mi to všechno prošlo masovým vrahem a nikdo by nic nezjistil. Ale ten, koho to zničí nakonec, budu já, protože já budu ten vrah, já budu ten, kdo vyhoří, já budu ten, koho to zničí. A potřebuji tu etiku k tomu, abych měl to nadšení pořád, aby mě to táhlo dopředu, aby mě to bavilo. Takže my se snažíme tohleto vytvářet všude, kde můžeme a nemluvím jenom sám za sebe, jakože já jsem výjimka, já jsem prostě stejný průměr jako většina mých kolegů. My jsme tak stejní zhruba všichni. Děkujeme, máme prostor pro úplně poslední dotaz, nebyl někde vzadu. Jo. Je něco, co byste nám doporučil, aby jsme dělali, nebo naopak nedělali, aby jsme se dostali do té situace, že někdo z našich příbuzných přátel bude u vás? No, to, co byste měli určitě udělat, je přijet tam. Přijet tam a podívat se. Je to šok. Pardon, možná i ve vztahu jako k personálu se klaním. Jasně, já se k tomu dostanu. Vidět pacienta v intenzivní péči je do značné míry šokující. Ten pacient, aby přežil, jak jsem to popsal, má do sebe zavedených spousta hadiček. Má prostě několik trubek v oblasti obličeje, krku a vypadá úplně jinak. Základní reakci fyziologickou na těžkou situaci je, že začne zadržovat vodu.
třeba pacient, který má třeba rozsáhlé popáleniny, třeba svářeč svařuje, bouchne mu plyn, nebo elektrikář dostane zásah elektrickým proudem, je, že nabírá vodu, ale to, co nabere vodu, to je třeba 25 litrů vody během jednoho, dvou dnů. Či když jste vzal kbelík vody, který má 10 litrů, tak by ten člověk prostě nabere 25 litrů vody. Či on strašně opuchne. Já jsem tam třeba nedávno pacienta, který měl dopravní nehodu, přijela za ním rodina a já jsem řekl, zrovna jsem neměl čas je dopravit k tomu a řekl jsem, leží ve druhé posteli. Promluvil jsem s ním a řekl jsem, co se stalo, oni tam šli, viděli ho, řekli si, to není ono, šli, tak prošli ty všichni pacienty, pak se vrátili a řekli, že ho nenašli. Tak se mi tam zavedl a řekl, to je on. Oni ho prostě nepoznali, protože když nadsákl prostě tou vodou, tak se strašně změnil. Je to šok pro ty příbuzné, ale je potřeba, aby tam byli, protože je potřeba, aby o to člověka někdo stál, prostě, aby na něj myslel, aby, říkáme v té zkratce, aby se za něj modlil. Druhá věc je, že to, co my jakoby očekáváme jako ten personál ošetřující, je jakási normálnost, prostě normální reakce. Jsou reakce, které jsou nenormální, dané jakousi patologii. Třeba byl tam 30-letý mladý muž, který umíral na selhání jater kvůli alkoholismu už. Chodil za ním otec na návštěvu a ten otec ještě měl v kapse prostě takhle, jednou mu tam čohala láhev od piva, jindy mu tam čohalo prostě rozpitá láhev vodky. Přišel, jako podíval se, šel pryč, jako bylo to strašně tristní, jo, takové jako až bych řekl, člověk měl chuť prostě toho otce vzít a nafackovat mu a říkat, podívej se, co jsi způsobil tady tomu, jo. Tvůj syn umírá, tak aspoň teď by se k němu měl nějakým způsobem chovat lidským. Další skupina, dámy prominou, jsou to hysterky, kdy ta reakce je naprosto nepřiměřená, kdy oni prostě se pohádali s otcem nebo s matkou, většinou matka, dcera je ten vztah a teď ta mamička, ta matka umírá, ta babička, ta oni ještě si to neřekli a ona ví, že umře a teď tam prostě se snaží tu svoji nějakou pomyslnou vinu, kterou má dohnat tím, že bude všechny prudit a všechny prostě nutit do něčeho, co si myslí, že pro tu matku má, význam takovým, no to nebudu zabíhat do detailu, s nějakýma známýma osobnostma, ale prostě je to taky, či to, co se očekává, je, že se bude ta rodina chovat nějakým způsobem normálně a že se domluví. To je v zásadě všecko. Neočekává se navzdory mýtům, které někdy panují, že bychom my chtěli nějaké úplatky, nebo dary, nebo bomboněry, nebo flašku. Z nás prakticky nikdo nepije. My jsme skoro všichni abstinenti po tom, co vídáme, jaké to má dopady tady tohleto. Takže prostě neočekává se nic takového. Prostě přijedete a budete nějakým způsobem se o toho svého blízkého pacienta zajímat. Pan doktor Bohumil Bakalář. Děkuji.